A ty potom napíšu, že jo. No ale já si to nechci. Na mě. A říkám, no jo, já taky, že jo. Ale ne, nedám mu to, pak říká, no. Když mi to říká, to je a dám tam. Tak vrátí do pečera. Ne, jako pro ně, povídám, je to malý žáh. Já říkám, prosím, zabete mi malý žáh. Jo, ne, no, po tohle tam.